tímto považuji lesnický den a mistrovství republiky v práci s motorovou pilou za zahájenou. Právě probíhá 14. mistrovství České republiky v práci s motorovou pilou s podtitulem Pohár vojenských lesů a statků 2015. Soutěže se v letošním roce zúčastnilo 46 závodníků, z toho 16 závodníků v kategorii junior a zbytek v kategorii profesionál. Máme tady dokonce i 6 začátečníků, kteří jsou na takovéto soutěži poprvé. Zajímavou záležitostí je, že v letošním roce soutěží i dvě ženy, jsou to obě reprezentantky Německa. Mistrovství České republiky v práci s motorovou pilou je nedílnou součástí 39. ročníku lesnického dne zde v Ralsku. Ty, které dřevorubecký sport a lesnický den v Ralsku zaujal, bychom chtěli pozvat na příští rok, kdy se bude konat již 40. jubilejní ročník lesnického dne a další ročník mistrovství České republiky v práci s motorovou pilou.